13 nejlepších teambuildingových aktivit pro zvýšení produktivity vaší firmy. Chcete, aby váš tým fungoval jako dobře namazaný stroj? Zapomeňte na nudné porady a vyzkoušejte teambuilding. Zábavné aktivity posílí týmového ducha a zlepší komunikaci. Teambuilding není jen zábava, je to investice do vaší firmy. Silný tým je produktivnější, kreativnější a lépe zvládá stresové situace. Zlepšuje se komunikace, roste morálka a snižuje se fluktuace zaměstnanců. Komunikační hry jsou skvělý způsob, jak zlepšit poslech a porozumění v týmu. Jsou jednoduché, zábavné a nevyžadují složité přípravy. Zkuste klasiku jako telefon nebo hru s popisem předmětů. Hra telefon ukazuje, jak snadno se informace zkreslí. Hra s popisem předmětů zase učí stručné a srozumitelné komunikaci. Tyto hry jsou ideální pro menší i větší týmy. Únikové hry jsou moderní a populární teambuildingová aktivita. Hráči jsou zamčeni v místnosti a musí řešit hádanky a šifry, aby unikli v časovém limitu. Únikové hry povzbuzují týmovou synergii a kreativitu. Kolegové se poznají v nových rolích a učí se spolupracovat pod tlakem. Vyberte téma, které souvisí s vaší firmou pro ještě větší zábavu. Orientační běh je fyzicky i psychicky náročná aktivita v přírodě. S pomocí mapy a kompasu musí týmy najít kontrolní body a splnit úkoly. Orientační běh probouzí soutěživost a adrenalin. Využívá se logické myšlení i fyzická zdatnost. Zvolte trasu s ohledem na fyzickou kondici účastníků. Soutěže založené na důvěře jsou skvělý způsob, jak posílit vztahy v týmu. Cílem není vítězství, ale společné zdolání úkolů s nasazením odvahy. Hra Pád do sítě je klasika, kde se účastníci pouští do sítě držené ostatními. Tyto soutěže upevňují vzájemnou důvěru a pomáhají překonávat strach. Hry zaměřené na spolupráci kladou důraz na komunikaci a vzájemnou pomoc. Oblíbené jsou i varianty s fyzickým kontaktem, kde si členové musí poradit bez použití rukou. Přenášení týmu nebo spojování řetězu bez použití rukou jsou skvělé příklady. Tyto hry zvyšují důvěru ve schopnosti kolegů a vytvářejí zábavnou atmosféru. Příroda nabízí spoustu možností pro teambuilding. Hledání pokladu, sběr surovin nebo lesní olympijské hry jsou skvělé aktivity. Pobyt v přírodě prospívá psychice i tělu. Zbavíte se stresu z kanceláře a probudíte dětskou radost z pohybu. Vyberte trasu s ohledem na alergie a fyzické možnosti účastníků. Příprava jídla je skvělá teambuildingová aktivita. Týmy si rozdělí úkoly a společně uvaří a ochutnají hotové jídlo. Vaření na ohni, příprava oběda nebo pečení dezertů jsou skvělé možnosti. Prohloubí se vzájemná důvěra a objevíte kulinářské talenty kolegů. Sportovní hry jsou vždycky zábavné a posilují týmového ducha. Nejde o profesionální sport, ale o hry, kde záleží na spolupráci. Volejbal, fotbal nebo míčové hry jsou skvělé možnosti. Důležitá je dobrá nálada a sdílení radosti ze hry. Vyberte míru náročnosti dle kondice týmu. Táborák je neodmyslitelnou součástí volnočasových aktivit. Jeho stavění s týmem je velkou zábavou. Účastníci se rozdělí na skupiny a poměří síly. Připravte dřevo a zápalné materiály dopředu. Soutěžte v rychlosti, kreativitě nebo účinnosti ohně. Ohníček slavnostně zapalte a užijte si společných chvil. Letní teploty ženou k osvěžení ve vodě. Hry s vodou skvěle poslouží pro zábavu celého kolektivu. Stačí trocha fantazie a týmy si to rozdají ve slehání. Vodní polibál, překážková dráha nebo vodní polo bez brankáře jsou skvělé možnosti. Důležité je bezpečí a zábavný program. Míčové hry patří mezi nejoblíbenější způsob aktivní zábavy pro firmy. Jdou hrát téměř všude a motivují také lenivější typy. Nohejbal, fotbal, tenis nebo košíková jsou skvělé možnosti. Důležité je nastavit pravidla na úroveň týmu, bez ohledu na výkon. Kreativita je základem mnoha zajímavých aktivit. Workshopy rozvíjejí myšlení mimo zabečené koleje a poznání schopností kolegů. Výroba darů pro zaměstnance, art workshop nebo foto workshop jsou skvělé možnosti.
Každý objeví svůj skrytý talent mimo každodenní pracovní proces. Pro odvážlivce je výzvou orientační běh v noci. Dokáže prověřit schopnosti týmu za tmavých podmínek. Stačí baterka a chuť dobrodružství. Trasa s úkoly, štafetový běh nebo noční výprava do přírody jsou skvělé možnosti. Důležité je dodržovat bezpečnost. Investujte do teambuildingu a sledujte, jak se vaše firma stává silnějším a produktivnějším týmem. Vyberte si aktivitu, která nejlépe vyhovuje vašim potřebám a rozpočtu. Chcete zvýšit morálku a produktivitu vašeho týmu? Kontaktujte nás ještě dnes a my vám pomůžeme naplánovat perfektní teambuildingovou akci. Navštivte naše webové stránky nebo nám zavolejte pro bezplatnou konzultaci.